Dobrý den, vítejte u 34. vysílání kabelové televize Hlinsko v letošním roce. Připraveny jsou zprávy. Pardubický kraj slaví již 20. výročí založení festivalem s pestrou nabídkou programů a zajímavostí, které volnější a pohodovou formou celý kraj představují. Festival se koná v různých městech našeho kraje a do Hlinska zavítal v sobotu 8. srpna. Od 14 hodin mohli společně oslavit výročí obyvatelé spolu s představiteli i návštěvníky kraje na nábřeží před Orlovnou. Bohatý program představil kraj volnější formou, prázdniny k tomu jsou nejlepší příležitostí, děti i dospělé čekali koncerty, výstavy, prodejní stánky s produkty typickými pro kraj a spousta dalších překvapení. Akce se zúčastnily i složky policie, záchranářů a hasičů, které pro malé i velké návštěvníky připravili prohlídky zásahových vozů, edukační program první pomoci nebo ošetřování různých zranění. Hasičský záchranný sbor Pardubického kraje slavil také 20. výročí založení a nechyběli tu ani zástupci nemocnice Pardubického kraje, policie České republiky a destinační společnosti Východní Čechy. Děti se tak mohly vžít do role hasiče, policisty či zdravotníka, zasoutěžit si a získat spoustu propagačních materiálů. Navštívit jste mohli i stánek BESIPu, ve kterém si všichni osvěžili zásady bezpečnosti na silnicích. Pro ty nejodvážnější byl připravený simulátor nárazu při dopravní nehodě. Návštěvníky přímo obléhaný byl i stánek pardubického Dynama s hokejovou střelnicí. Tam si mohli návštěvníci vyzkoušet, jak těžké je prostřelit Pavla Kantora. Od 17.30 proběhla autogramiáda hráčů HC Dynamo Pardubice společně s talk show, na které nemohli chybět Jan Kolář a Radoslav Tibor a dorazili i asistent trenéra Michal Mikeska nebo legendární Vladimír Martinec. Došlo i na selfiečka nebo osobní popovídání. Po celý den mohli návštěvníci ochutnávat a kupovat regionální potraviny od certifikovaných prodejců a nechyběl ani pardubický pivovar Bernstein se svými limitovanými edicemi a speciály. O hudební doprovod se během odpoledne postarali skupiny Polarita, The Beagles, Beatles Revival a Sebridge. Od 9:30 večer čekalo návštěvníky letní kino a film Yesterday byl rozhodně dobrou volbou. Vstupné na celou akci bylo zdarma a pokud jste nestihli zavítat do Hlinska, oslavy 20 let Pardubického kraje proběhnou také ve Svitavách, Ústí nad Orlicí, Pardubicích a Krudimi. Na postřehy a dojmy z oslav jsme se zeptali starosty města Hlinska Miroslava Krčila. Minulý týden proběhly oslavy 20. výročí Pardubického kraje, také jste se zúčastnil. Jaké z nich máte dojmy, postřehy? Osobně jsem velmi rád, že si vedení Pardubického kraje pro oslavu 20 let vybralo jedno z míst právě Hlinsko. Myslím si, že ten program byl poměrně zajímavý, jak hudebně, tak i další věci. Byly tady ukázky integrovaného záchranného sboru všech složek a přehlídka regionálních potravin, takže myslím si, že každý si našel to své, když chtěl, a v průběhu toho celého odpoledne se tady vystřídalo docela dost lidí, takže myslím, že můžeme být spokojeni. Co byste popřál k 20. výročí kraji vy? No, já si myslím, že 20 let to je vlastně takový práh dospělosti, takže Pardubický kraj v podstatě už je dospělý. Já bych mu popřál dostatek energie, popřál bych samozřejmě spokojené občany, protože Pardubický kraj podle mého názoru to jsou lidé, to není jenom nějaká hranice na mapě. Chtěl bych, aby i třeba naše děti, naši vnuci mohli říct, že Pardubický kraj je to nejlepší místo pro život, že tady chtějí bydlet, že tady budou bydlet, a to si myslím, že by měl být cíl všech, kteří nějakým způsobem obhospodařují Pardubický kraj. Takže to si myslím, že bych popřál kraji, tu spokojenost a spokojené, nejenom spokojenou naší generaci, ale i ty generace budoucí. A další věc, kterou bych mu popřál, tak prosperující obce a města, protože to je druhý ze základů, na kterém pak celý kraj stojí. Po měsíci jsme navštívili plochu za základní školou Ryslova, kde se chystá stavba sportovní haly. Více už se starostou Miroslavem Krčilem. Před měsícem bylo předáno staveniště nebo plocha k postavení sportovní haly. Co se od té doby stalo?
podstatě probíhaly nejprve bourací práce, to znamená zmizely ty dva objekty, které tady na zahradě u základní školy Reslova byly, to znamená stará tělocvična a také školní vila, kde byly školní třídy. V tuto chvíli proběhla většina zemních prací a v tuto chvíli zároveň dochází k bourání 3 septiků, které tady na pozemku byly, a také jednoho topného kanálu. Co je dalšího v pořadí? V současné době v podstatě se nacházíme na pláni, kde už se budou zakládat patky pro konstrukci samotné haly, a to je vlastně to nejbližší, co nás čeká. Můžete nám prosím ještě připomenout firmu a říct si to, co by mělo být hotové do zimy? V tendru, jak víte, tak zvítězila společnost PS Brno a myslím si, že tak, jak je ten harmonogram naplánován, tak do zimy už by měla být hotová konstrukce, ta základní konstrukce celé haly, tak aby v zimních měsících mohly probíhat další práce na vnitřních prostorách. Předpokládám, že i ten konečný termín bude dodržen, to znamená 15 měsíců od zahájení prací, tedy na podzim roku 2021. Hlinečtí chovatelé drobných zvířat vás srdečně zvou na 14. krajskou soutěžní výstavu králíků, drůbeže, holubů a exotického ptactva, kterou pořádají za podpory města Hlinska a Pardubického kraje. Výstava se bude konat 29. a 30. srpna, v sobotu od 8 do 17 hodin a v neděli do 15 hodin v Městském parku na Drahách na DTJ. V loňském roce tu bylo vystaveno téměř 1200 zvířat. Součástí výstavy budou expozice králíků českých strakáčů, holubů hýlů a norimberských skřivanů a další méně obvyklá zvířata jako ovce, kozy, lamy, nutrie nebo bažanti. V sobotu ve 13 hodin proběhne stříhání ovcí. Na výstavišti vás čekají také prodejní stánky cukrovinek, keramiky, potřeb pro chovatele, krmiv pro zvířata, dále také stánky s výroby ze dřeva, pracovními oděvy, můžete se těšit i na prodej domácích sýrů, českého česneku a dalších produktů a výpěstků. Milovníkům flóry přijde vhod velký výběr rostlin pro zahradu i byt. V sobotu vystoupí hlinecký folklorní soubor Vysočan. Výstava probíhá jako vždy za každého počasí. Děti mají vstup zdarma. Výstava bude pořádána podle požadavků krajské hygienické stanice Pardubice. Na vaši návštěvu se těší členové základní organizace Českého svazu chovatelů Hlinsko. Ve středu 12. srpna ve 14 hodin zazněl ve společenském sále domova seniorů Drachtinka zpěv za doprovodu hudebních nástrojů. Po roce sem zavítalo 22 dobrovolníků z dobrovolnického centra Adra. Nebyli tu poprvé, do Hlinska se moc rádi vracejí, zajisté i proto, že domov seniorů Drachtinka má také svůj pěvecký sbor a dokáže příjemnou hudbu ocenit, a obyvatelé se rádi přidají se svým zpěvem k muzikantům. První setkání seniorů s dobrovolníky se konalo už před 5 lety v červenci 2016 a každým rokem se na tuto milou tradici těší jak obyvatelé, tak i návštěvníci. Dobrovolnické centrum Adra je mezinárodní humanitární organizace poskytující pomoc lidem v nouzi. V naší republice pracuje Adra od roku 1992. Dobrovolníci z různých koutů České republiky přijeli do domova seniorů Drachtinka potěšit seniory společným hudebním vystoupením. Nejprve se koncertovalo ve společenském sále a obyvatelé Drachtinky se s chutí i energií sobě vlastní zapojili. Po společně strávené hodině zavítali dobrovolníci do jednotlivých pokojů na terasu a do ostatních společenských prostor, kde zpěvem a hudbou potěšili klienty domova. Každý obyvatel Drachtinky navíc dostal osobní přání, které dobrovolníci sami vyráběli. Dobrovolníci i obyvatelé domova se domluvili další shledání na léto 2021. Třetí pohádkou na Betlémské návsi, kterou děti mohly navštívit ve středu 12. srpna od 17 hodin, byl Příběh tří malých prasátek. Staroanglickou pohádku Tři malá prasátka zahrálo dětem Hofmanovo divadlo Uherské Hradiště a po celou dobu se výborně bavili i ti nejmenší diváci. Režie se ujal Karel Hofman starší, scény Karel Hofman mladší a Radim Černoch, který vytvořil také kostýmy a loutky. Příběh tří malých prasátek sourozenců, kteří se báli vlka a potřebovali se před ním schovat v domečku, určitě všichni znáte. A u prasátek je to podobně jako u lidí, některé je pracovitější a jiné o něco méně. Podle toho vypadaly i jejich domečky. První prasátko Filoména se nechtělo ani trošku ušpinit a chtělo mít rychle postavený domeček, který bude především čistý.
Sláma byla nejlepším řešením a slaměný domeček vypadal moc hezky. Také domeček z větví se líbil nejen druhému prasátku, ale i lesním zvířátkům. Přesto tyto dva domečky nevydržely a prasátka se schovala před vlkem až u třetího ze sourozenců, který se při práci sice ušpinil a trvalo mu dlouho, ale podařilo se mu postavit bezpečný domeček, do kterého se žádný vlk nedostal a prasátka se nemusela bát. Dětem se pohádka moc líbila, zažili napětí a radovali se, že to z prasátky nakonec dobře dopadlo. Klub českých turistů Hlinsko pořádal v sobotu 8. srpna již 42. ročník letního turistického pochodu a cykloturistické jízdy krajem Malířů Vysočiny. Hlinečtí turisté ve spolupráci se sponzory připravili pro účastníky celkem 6 tras od nejkratší 8-kilometrové po nejdelší 50. Tentokrát byly všechny trasy namířeny na jih od Hlinska. Vedly přes Studnice, Košínov, Krucemburg, Radostín, Rybník řeka, Sobíňov a mnoho dalších zajímavých míst oblasti Žďárských vrchů a Železných hor. Startovalo se mezi 6. a 10. hodinou od gymnázia Karla Václava Raise v Hlinsku, kde byl zároveň i cíl. Nejkratší trasa 8-kilometrová vedla přes Studnice a zpět do Hlinska, další ze Studnic na Košínov a přes Chlum do Hlinska a třemi nejdelšími trasami se turisté podívali do zalíbeného Vojnova městce, Krucemburku, Radostína, k rybníku Doubravníku, do Sobíňova a k rybníku řeka a odtud zpátky do Hlinska. Někdo se zúčastnil poprvé, pro další je pochod krajem Malířů Vysočiny příjemnou letní rodinnou tradicí. Během cesty nebo po návratu mohli turisté navštívit výstavu Výtvarné Hlinecko nebo výstavu hlineckého rodáka sochaře Karla Lidického, hudební akci Hlinecký folkový špekáček nebo si prohlédnout troubenky muzea v přírodě Vysočina na Betlémě. Klub turistů Hlinsko by chtěl poděkovat jak všem turistům i cykloturistům a samozřejmě i sponzorům, kteří tuto akci s mnohaletou tradicí podporují. Country den v Mrákotíně se stává krásnou letní tradicí. Obec Mrákotín ho pořádal již 6. rokem a pestrý a zajímavý program přilákal i letos spoustu návštěvníků. V sobotu 27. července se od 14 hodin na hřišti v Mrákotíně sešlo mnoho návštěvníků, kteří si odpoledne plné hudby, zábavy, soutěží, jídla a zajímavých ukázek dovedností lidí a koní dokázali nádherně užít. Odpoledne rychle uteklo, večer zábava pokračovala country bálem se skupinou Klondike a završením celého vydařeného dne byla noční ohňová show. Na hřišti se sešli jak děti, tak i dospělí z Mrákotína, jejich příbuzní, známí a přátelé a samozřejmě lidé z okolních obcí, kteří se na mrákotínský country den rádi vrací. Už z dálky bylo vidět, že si každý přijde na své, protože letos přidali pořadatelé k osvědčeným bodům programu další novinky. K tanci i poslechu hrála skupina Bolaso, která dodávala celému odpolední správnou country náladu. Nejen muži a chlapci uznale sledovali fascinující podívanou, dřevorubickou show Timber Sport, při které pili v trénovaných rukou dokázali téměř nemožné. Pravidelní návštěvníci mrákotínských country dnů se těšili na westernové dovednosti, jako jsou umění zacházet s bičem, lasem, nožem a obdivovali kousky fakíra Erika Junka. Další z návštěvníků zas inspirovala taneční skupina Tanzanit. Děti si užívali malování na obličej, později odpoledne se už většina z nich mohla chlubit květinami a dalšími ornamenty nebo podobou exotických zvířat. Kluci i holčičky si během odpoledne zasoutěžili a přemýšleli nad řešením originálních hlavolamů. Nejen místní, ale i návštěvníci, kteří sem zavítali poprvé, neskrývaně obdivovali umění kováře Vojty Lauše z nedalekého Vojtěchova, který je ve svém oboru skutečným mistrem. Krásným zážitkem, kterého se návštěvníci nemohli dočkat, byl průvod koní a jezdců v uniformách. Po loukách se procházeli a projížděli také indiáni, mnozí zahlédli hrdinu Májovek, Sama Hawkinse nebo jeho přátele z kmene Apačů. Celému dni přálo počasí, odpoledne se přehouplo k večeru a country bál při hudbě kapely Klondike bylo to pravé ořechové. Veselý a příjemný večer, na kterém se sešli lidé z blízka i z daleka, dobře se bavili a dokázali zapomenout na starosti všech dní, zakončila fascinující noční ohňová show. Hlinecký půlmaraton pokračuje v tradici náročné hlinecké 25. Poběží se po zkrácené trati tohoto závodu. Závod je pro opravdové vytrvalce, kteří si chtějí při běhu užít krásnou přírodu v okolí Hlinska a Žďárskými vrchy. Cena startovného je 300 korun. Hlinecká osmička je vloženým závodem na 8 km pro běžce, kteří se zatím nevěří na půlmaraton a pro širokou sportovní veřejnost. Cena startovného je 200 korun. Startuje se hromadným startem a účastníci jsou povinni dodržovat pravidla silničního provozu. Registrace je možná e-mailem
Iva Leškovová, zavináč seznam.cz do 10. srpna 2020 nebo na místě. Pro registraci je třeba uvést jméno a příjmení, ročník narození, klub a jaký závod poběžíte. Všichni příznivci běhu navíjenou 29. srpna 2020 na startu v Hlinsku. V pátek 14. srpna odstartoval v 6 hodin od pivovaru Richtář závod Montes Ferrei, během kterého vytrvalce čekalo na 230 km s převýšením 4300 metrů, to celé s časovým limitem 34 hodin. Závod Montes Ferrei, latinský hory železné, byl pro některé ultramaraton, pro další bikepacking, pro jiné zaspoznávací výlet. Pořadatel Ondřej Semerát, Semikola, připravil trať vedenou pohořím železných hor plnou přírodních krás, technických a historických památek. V regionálním měřítku se jedná o unikátní akci, první svého druhu v Hlinsku a okolí. Časový limit byl stanoven na 34 hodin, záleželo pouze na závodnících, zda pojedou non-stop pouze s nutnými přestávkami na doplnění vody či potravy nebo se zastavením na odpočinek. A to bez plánované podpory a pod vedením navigačními přístroji. Na trati se objevily gravely, hard traily, ale i celoodpružená kola. Každý měl výhody v určité části trasy, která je vhodná pro každého vytrvalostního cyklistu. Z původně registrovaných 71 závodníků vyrazilo na trať ze dvora hlineckého pivovaru Richtář 46 odvážných, včetně jedné ženy a 4 koloběžkářů. Na závod se dostavili i závodníci ze Slovenska, Německa a Rakouska a mezi účastníky byli i borci, kteří se umisťují v čele podobných akcí v USA, na Novém Zélandu a v jiných koutech světa. Účastníky přišel pozdravit na start pan starosta Miroslav Krčil a závod odstartoval výrobní ředitel pivovaru Milan Morávek. Po horkém dopoledni padla na závodníky v oblasti Spálavy průtrž mračen, která velmi zkomplikovala průběh. Vítěz Štěpán Aubrecht protrhl cílovou pásku umístěnou na louce za pivovarem v čase 15 hodin a 2 minuty. První koloběžkář Martin Broš dorazil za 24 hodin a 2 minuty. Jediná žena Katka Rudvíková zvládla trať za 25 hodin a 19 minut. Ze zahraničních byl nejúspěšnější Němec Uwe Mossig na 4. místě. Poslední, sice po limitu, ale s velkým uznáním dojel koloběžkář Jan Hromádko, ročník 1954 v čase 53 hodin a 5 minut a celkem do cíle dojel 26 závodníků. Reakce účastníků byly jen pozitivní. To muselo trvat natrasovat tak skvělou trať. Skvělá organizace a zázemí. Vedro, bouřka, déšť, tma, zažili jsme všechno. Závod dokázal nabídnout množství velmi intenzivních zážitků a podpořili ho cyklisté firmy Rock Machine, Superior a firmy z okolí Kovo HB, Kosek Transport, Prima Polička, Habra a pivovar Richtář svými produkty nejen pro cyklisty Metaxtrem. Příští, druhý ročník závodu Montes Ferrei je plánovaný na květen 2021 a nabídne i kratší a o něco lehčí, zhruba 150 km trať pro ty, kteří mají obavy z plné plánované vzdálenosti 250 km. Kratší trasa bude i více vyhovovat koloběžkám a i plánovaným běžcům. Hlavní organizátor Ondřej Semerát děkuje všem účastníkům, spolupořadatelům a sponzorům. To je pro tento týden ze zpravodajství vše. Naschledanou u příštího vysílání.